O perníkové chaloupce. Žila byla kdysi chudá drvoštěpova rodina. Tatínek chodil lámat pařezy a maminka se starala o 2 děti. Jeníčka a Mařenku. Když bylo hezké počasí, vodil sebou tatínek děti do lesa. Děti tam sbírali jahody a borůvky a maminka jim z nich doma pekla koláče. Jednou měl otec práci daleko v lese a nechtěl, aby s ním děti chodili, že by je moc bolely nohy. Ale děti nedali pokoj, dokud je tatínek nevzal s sebou. Šli dlouho a dlouho po lesních pěšinách, dokud nedošli na paseku, kde otec děti zanechal a přikázal jim, ať zůstanou na místě a daleko nechodí, protože by mohli zabloudit. A šel pracovat dál do lesa. Jeníček s Mařenkou sbírali jahody. Nebáli se, že zabloudí, protože pořád slyšeli v dáli zvuk tatínkovy sekery. Za chvíli měli plný džbánek jahod, snědli i svačinu, kterou jim připravila maminka na cestu, a sedli si k vysokému smrku, že si odpočinou. Přece jen je bolely nohy. Za chvíli jim únava zavřela oči a děti tvrdě usnuly. Když se probudili, v lese už se rychle stmívalo. Děti se lekly a začaly hledat tatínka. Ale nikdo se dětem neozýval. V lese už byla tma a děti se začaly bát. Šli houštinami, prodírali se keři a vysokou trávou. Po cestičkách už dávno nešli. Zabloudili. Když už nevěděli kudy kam, řekla Mařenka Jeníčkovi. Jeníčku, já se bojím, vylez na tenhle vysoký strom a podívej se na všechny strany, jestli někde v dálce neuvidíš světýlko z naší chaloupky. Jeníček se nebál a vylezl až nahoru do koruny stromu a volá dolů na Mařenku. Mařenko, vidím světýlko. A honem slezl ze stromu a s Mařenkou se vydali tím směrem za světýlkem. V tu chvíli se také roztrhaly mraky a vykouknul měsíček, aby dětem posvítil na cestu. Došli až na velkou paseku, kde stála pěkná chaloupka. Přišli k ní blíž a nestačili se divit. Chaloupka byla celá z perníku. Chvíli na ní oba koukali a pak se Jeníček osmělil a uloupl si kousek perníčku. Ten byl tak sladký. Mařenka se nenechala pobízet a uloupla si taky kousek. V tu chvíli se otevřela dvířka a z nich vyšla ošklivá babice. Kdo mi to tady loupe perníček? Zaskuhrala. A Mařenka tenkým hláskem odpověděla. Nikdo, to byl jen větříček. Baba tedy zase zašla zpátky do chaloupky. Děti byly chvilku potichu a když se zdálo, že baba zase spí, začaly znovu loupat perníček. Ale baba nespala. Číhala, věděla, že má hosty. A než se děti vzpamatovali, už je babice držela za ruce a táhla je do chaloupky. Jen pojďte dál, dětičky, už na vás čekám. U mě se budete mít moc dobře. A zavřela je do chlívku. Dětem tam bylo smutno a plakali. Ale babice byla ráda, že je chytila, a smála se. Ráno z chlívku vytáhla Mařenku, která jí musela pomáhat v domácnosti, a sama vařila tučná jídla pro Jeníka, aby co nejrychleji stloustl. Byla to zlá čarodějnice, která chtěla děti sníst. Stále si pomlaskávala a denně zkoušela, jestli Jeníček správně přibírá, a říkala: ukaž Jeníčku prstíček. Ale Jeníček byl chytrý a místo prstu babě nastrkoval klacíček. Ale ani to nepomohlo. Jednoho dne ráno přikázala Mařence nanosit hromadu dříví, že si upečou pečínku. Baba roztopila pec a připravila si velkou lopatu. Když měla pec správnou teplotu, řekla: teď si přineseme pečínku, a vytáhla Jeníčka z chlívku ven. A bylo zle. Babice už vytáhla lopatu a šklebí se na Jeníčka a povídá: pojď, děťátko, sedni si hezky na lopatu a zkontroluj, jestli je pec správně teplá. Upeču vám koláče. Ale Jeníček si schválně sedal jen na kraji lopaty a vždycky spadl. Čarodějnice už byla vzteky bez sebe, zlobila se a hubovala. V tu chvíli dostala Mařenka nápad a povídá: tak nám, babičko, ukažte, jak se správně na lopatu sedá, my to neznáme.
Baba nic netušila a sedla na lopatu, kterou drželi děti, a ty s ní šup do pece. A rychle za ní zavřeli dvířka. To bylo křiku. Babice lomcovala dvířky od pece. Ale o to se děti už nestarali. Vyběhli rychle z perníkové chaloupky ven a pryč do lesa a hned první cestičkou. Naštěstí to byla ta správná pěšinka, po které se dostali až domů. Celý udýchaní vběhli do chalupy. Tam u stolu seděli smutní rodiče, kteří nevěřili, že se jim ještě děti domů vrátí. A najednou děti ve dveřích. Živí a zdraví. To bylo radosti a objímání. A perníková chaloupka. Ta i se zlou čarodějnicí zmizela a už o ní nikdy nikdo neslyšel. Všechno dobře dopadlo, milá koťátka, teď už honem do postýlek, peřinku až pod bradičku, krásné sny vám přeje kočičí babička. Pac a pusu.